Dělení číslem 8, strana 3, slovní úloha 2b. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme 24 jahod a rozdělíme je do 8 misek. Kolik jahod bude v každé misce? Počet jahod. Máme 24 jahod. Informace je tady. Zapíši 24. Zkontroluji, jestli jsou připravené. 4 v řádku, 1, 2, 3, 6, 6 4, kolik? 24, je to v pořádku. A teďka rozdělíme na 8 misek, připravené taky jsou 8. Tak, 24, děleno, rozdělíme to na 8 misek, děleno 8, rovná se. Tak tentokrát to tam narovnám nejdřív, než řeknu, kolik to je tak. Musím opatrně. Nemůžu naházet mnoho jahod na jednu misku a potom přerovnávat. Tak na každé misce mám jednu. Ještě můžu. Ještě mohu jednu jahodu přidat, že by 24 děleno 8 se rovnalo dvěma. Mm -mm. Musím ještě přidat. Ještě mám co rozdávat. 24. Děleno 8 rovná se 3. 3, 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ano. 24 děleno 8 rovná se 3. Znovu otázka, kolik jahod bude v každé misce. V každé misce budou 3 jahody. V předložku píšeme zvlášť. V každé. Káž. D a pozor, velké písmeno na začátku jsme udělali, napsali, každé misce, jaké i tam je, podívejte se, měkké, že jo, není ve jmenovaných slovech. Mis c, nad i tečka, budou, bu, dou, tři, já, ho, D, d, tvrdá souhláska, tvrdé i jahody, tečka na konci věty. Výborně, tak tady jsme ověřili tento příklad, kolik jahod bude v každé misce. V každé misce budou tři jahody. Hotovo, dejte se do toho.